No, ještě než dovolíte, tak já taky chci mír. Ale zatím se tady 5 minut bavíme, teda hovořil jenom pan poslanec Babiš zatím. A slyšeli jsme slovo válka asi 20krát. A ona ta válka dostává pořád nějak do úzkých. Já bych nerad, aby se dostal do úzkých, tak jako u zákeřného redaktora té konkurenční televize. A proto jsem mu připravil přesné znění článku 5, aby příště se mohl informovat. No. Tak teď znovu škat po tě, sumy nulí погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без стены, заливали поцелуй на шее. Эй, карты дома, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, стерна горят, мог тебя взять, но ты не моя.